Vítejte u Freeboxu, seriálu, ve kterém si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes nás čekají motorky, opičky, Lego a vražedná koťátka. Trial Extreme 3 je povedená hra nejen pro Windows Phone ve stylu Elastomanie. Se svou motorkou se snažíte dojet do cíle v co nejlepším čase a sebrat u toho všechny hvězdy. Překážkou je vám samo prostředí, které před vás staví propasti, skokánky a podobně. Abyste nejeli sami, tak proti sobě můžete postavit ducha nějakého jiného hráče, což hru značně oživí. LEGO Hero Factory je asi známější hlavně mladším hráčům. Invasion from Below je zase internetový seriál, ve kterém hrdinové staví bojové roboty a zachraňují svět. Tato hra doplňuje seriál o souboje a sbírání součástek. A pozor, je kompletně v češtině i s dubbingem, což je asi největší plus. Propojení hry a seriálu není špatný nápad a mladším hráčům je mohu doporučit. Když vám proklaté opice seberou všechno vaše poctivě nakradené zlato, tak vám nezbývá, než se vydat na misi za jeho znovu získáním. Přitom se postavíte jak opicím, tak nástrahám ostrova. Snažíte se vždy jedním tahem získat co nejlepší skóre a během každé hry nazbírat co nejvíc zlata. Za to si pak rozšiřujete pirátskou posádku a kupujete bonusy. A na závěr něco pro opravdové chlapy. Roztomilá, ale vražedná koťátka, která zachraňují svět před mimozemskou invazí. To jsou dvě témata, kterých je všude plno, tak proč je nespojit do hry? Jinak jde o takovou jinou věžovku, ve které na svou loď umisťujete koťátka různých schopností. Jedno umí opravovat, druhé střílí, třetí pouští rakety a najde se tu i takové, které chrlí oheň. A na závěr něco pro labužníky.